Takže v dnešním videu si ukážeme, jak jsem se vlastně dostal ke kapitálu přes nějakých 500 000 korun a co to vlastně pro mě znamená a jak s tím budu moct pracovat. Napsal jsem si tady k tomu videu nějaký poznámky, protože nevím, bez tak bych něco určitě zapomněl a vlastně vysvětlím celý ten proces, jak to nějak funguje a jak jsem k tomu přistupoval, nějaký obchody a potom nějaký ještě jako verification v podobě nějakého certifikátu, to je fakt cool, co mi poslali. Ale začneme teda nějakým prop tradingem, jak to vlastně funguje. Takže začínal bych asi tady. Tady to je Apex, to je prop firma a vlastně co ona nabízí je, že vy si můžete koupit účet, jakýkoliv, mají tady na výběr třeba podle různých jako size a co to vlastně pro vás znamená? Dejme tomu, že bych si chtěl koupit tady ten 25k účet, který jsem vlastně měl. Cena je tady $196 měsíčně, to jsem samozřejmě já neplatil. Byla tam nějaká, oni často dělají slevy, oni tady mají třeba slevu 80% teďkon a myslím, že jsem to kupoval za nějakých, nevím, $30, něco takového. Jo, a tím vlastně dostanete přístup k 25k účtu, ale jakože v dolarech, ale to jako není žádný jako real účet, něco takového. To je vlastně pro ověření, to je vlastně ověřovací fáze, kde vy vlastně musíte udělat $1500 do profitu a pokud to uděláte, tak jste vlastně prošli tou evaluační fází, často se tomu říká třeba challenge nebo tak. A trailing threshold je 1500, takže jakmile půjdete do minusu 1500, tak vlastně o ten účet přijdete a přijdete i o ty peníze, které jste tam dali, ty vám jakoby nikdo nevrátí. Takže s tím, co já jsem měl, já si tady otevřu moji tušku a podívám se na ten risk management. Nevím, jestli to je vidět, já si to možná zvětším. Wow. Dobrý, já si to udělám na nějakým černým pozadí, třeba tady. Takže kapitál byl 25k, samozřejmě žádný real money, nic takového. Ale vlastně musel jsem udělat 26 500, což bylo jakoby 1500 do profitu. A zároveň jsem nemohl ztratit 1500, což je docela dobrý, že to je jakoby aspoň 1:1. Nějaký pro firmy to mají, že to je třeba u většího účtu 3000 a 2000 do ztráty a 3000 do profitu, takže to není jakoby ani 1:1, tady to bylo 1:1. Což bylo super. Z nějaký mojí dlouhodobější statistiky vím, že většinou nemám 3 ztrátové obchody po sobě, takže jsem si jakoby 1500 mohl vydělit jakoby 3krát a na jeden obchod bych třeba riskoval $500, abych o ten účet nepřišel, jo. Což bylo z nějaký mojí statistiky, že nestratím ty 3 trady po sobě. Rozhodl jsem se být trošku konzervativnější a nešel jsem s těma 500 na jeden trade. Riskoval jsem asi $400 na jeden trade, takže jakoby jsem mohl ztratit 3 obchody a ještě by jsem tam měl $300 rezervu, jestli se to správně spočítá. Takže riskoval jsem takhle 400 na jeden trade a vždycky, když jsem vstoupil do nějakého obchodu, tak jsem nechtěl mít profit jakoby 400 na tom tradu. To se dá, prostě riskuju 400 a dostanu 400 1:1 easy. Prostě mám víc obchodů výherní než proherních, takže jsem profitabilní. To je jako jednoduchá logika, ale co já jsem dělal, že já jsem vstoupil do obchodu za 400, ale netargetoval jsem 400, targetoval jsem vždycky 800, protože věřím ve svoji strategii a věřím, že dokážu brát delší pohyby, než je můj risk, aspoň dvojnásobek. Takže z tohohle platila jednoduchá rovnice a to, že 2 výherní trady rovná se jakoby 1600. 2 výherní trady rovná se 1600 a tím by jsem vlastně splnil ten účet a 4 proherní by znamenalo taky 1600, ale do ztráty, takže bych o ten účet přišel, pokud bych prohrál 4 trady po sobě a pokud bych 2 vyhrál, tak by to vlastně znamenalo, že ten účet splním. Tak to bylo easy a co tady mám dál? Jo, takže obchody, risk management jsem teďka nějak vysvětlil. Ještě se potom vrátím k tomu Apexu, jak to víc funguje, jo. Tím vlastně, když se tohleto splní, tak
Tenhle účet, což byla ta challenge, za kterou se platilo třeba těch $30, tak oni vám vlastně potom napíšou, hele, splnil si to super, ukázal si, že jsi jako nějakým způsobem profitabilní, dáme ti tady nový účet, kde už bude jako reálných $25,000, ono to reálně tak není, ale aby se to dobře vysvětlovalo, tak to jakoby takhle vysvětlím. A s těma penězma, s těma novejma 25,000, jelikož už si nám ukázal, že jsi jakoby profitabilní, tak teďka tyhle ty peníze dostaneš. A co s těma penězma uděláš, co tam vyděláš, tak si vlastně můžeš vybrat a platit ty samé pravidla. Je tam zase nějaký limit, kdybych tam něco ztratil, tak o ten účet znova přijdu. Ale to je až jakoby ta druhá část, jo, ve které se teďka já nacházím, což je jako super, ale rád bych vysvětlil tu cestu, která tam vedla. Což bych teda měl vysvětlit z nějakých těch obchodů. Takže ten první trade, který jsem bral, byl 5. prosince a vidíte tady Apex Challenge 1, tady to ještě z My Fun Hit Futures účtu, o tom teďka není jakoby řeč. A hnedka to byl win, jo, hnedka to bylo jakoby plus 800, což bylo nice, nevím, co to byl za trade, jo, tenhle ten trade nádherně a rovnou jsem jakoby splnil půlku toho účtu a jako jsem si myslel, že jak to bylo jednoduchý, že to splním během 2 tradeů a že tady už to budu mít. Nebylo to tak, protože z overall statistik, když se zaměříme na tuto část, která je ten účet, tak initial balance byl 25,000, to sedí, target byl 26,500 a current balance je 26,530, takže jsem to splnil jakoby na 102%, ale win rate jednoho obchodu byl jenom 37,5% a average risk to reward, jak jsem říkal, riskuji 400, dostanu 800, takže je to 2:1, average risk to reward vychází na 2,0, to jsem dodržel při každém tradu. Jo, takže já jsem tady udělal ten pátek na obchod, super víkend, super nálada, jeden trade mi chybí. Potom další týden byla první trade, byla 0, říkám OK, v pohodě, vstoupil jsem do tradu, já to možná můžu ukázat. A vlastně šli jsme docela dost do profitu, ale bohužel se mi vrátili na break even, takže jsem bral 0, I guess OK. Potom další trade jsem bral minus 70, jako to bylo asi nejhorší exekuce, protože by to reálně vyšel ten trade, ale já jsem to zavřel v minus 70, nevím proč, to je jedno. Další trade byl opět 0, nádhera. A zase by to vyšel ten trade, ale já jsem to prostě zavřel někde tady, protože jsem se bál, že bych dostal tu ztrátu, jo. To na mě tam prostě dojeli ty emoce, jak jsem si říkal, jeden trade od toho, teď to nesmím podělat, tak jsem to radši zavíral na 0, i kdyby to krásně jako potom vyšlo, takže v tuhletu středu jsem to mohl mít hotový, že jo, a potom jsem si říkal, jsem to mohl mít třeba tak 2krát hotový, tak teďka fakt a se budu soustředit, no, jako chtěl jsem se soustředit, ale dostal jsem tam 2 ztráty po minus 401, minus 400 po druhý, takže ty ztráty si můžu ukázat. První byla takováhle a druhá takováhle. Takže po tady těch 2 tradech jsem se vlastně nacházel ještě v mínusu na tom účtu. Nacházel jsem se asi na 24 930, něco takového. Takže vlastně celý ten progres, který jsem si krásně udělal v ten pátek, jsem během toho týdne jakože ztratil. A ještě mě samozřejmě štvalo to, že už jsem to mohl mít během té středy všechno hotový a nemusel jsem to řešit. Takže jsem si řekl, OK, docela 5 tradeů za týden je docela hodně, musím se soustředit a příští týden vybrat jenom ty nejlepší setupy, abych to dal. Což se mi povedlo a bral jsem pouze trade ve středu a v pátek. Oba dva úplně nádherný, clean setupy. Tady to je vidět, tady když tak ten trade, tady je nějaká range. Mega jsem se soustředil, mega se to povedlo a jsem za to mega rád a vlastně tady ty 2 trady mě teda dostali na tu balance 26 530 a vlastně splnil jsem ten účet. A co jsem potom dostal od nich? Já jsem vlastně potom od nich dostal e-mail, že jsem to splnil a Active Eval, to je ta challenge, jo, tam mám 0 teďka a mám už Active PA, to znamená Past Account, myslím, a ten účet jsem splnil a už ho tady mám loadnutej a budu tradovat asi až příští rok. Teďka už to stejně nemá cenu přes svátky, to asi nějak jako hrotit, možná zítra bych mohl, ale chci si radši
to tradovat příští rok s nějakou jakože pohodou. A protože to je samozřejmě velký kapitál, já jsem tady počítal, je to asi 519 497. To nejsou peníze, které si můžu vybrat, ale to jsou peníze, se kterými já můžu pracovat. To je 25 000 dolarů a já nějakým způsobem můžu riskovat ten kapitál a můžu teda potenciálně vydělat třeba, nevím, můžu riskovat úplně stejný počet, jako jsem riskoval třeba tady, takže $800 potom už nebude jenom na challenge nějaký fake money, ale budou to reálně peníze, které mi potom můžou přijít, ale to je samozřejmě všechno otázka, jak se mi to povede, jak s tím budu v pohodě, jak mi to bude zvládat hlava a tak, když už to jsou reální peníze. Samozřejmě to, že to bylo jako 519k, tak ono to zní dobře, ale pořád jsem z toho žádný peníze jakoby neviděl, ale jako mám je a můžu s nimi jakoby operovat, ale co se vlastně stalo, byla změna toho kapitálu. Jo. Já jsem platil nějakých těch $30 za tu challenge, kterou jsem potom splnil a potom se platil aktivační poplatek za ten jakoby účet s těma jakože reálnýma penězma, který byl 60, takže reálně to je jakože $90 cost a dostal jsem z toho kapitál v hodnotě 25 000. Samozřejmě těch $90 od těch už jsem přišel, že jo, a z těch 25 000 jsem ještě jakoby nic neviděl, ale je to docela hezký, jako si to takhle jako zmultiplyovat, nevím, jako docela dostkrát, nevím, lepší tradovat, jo, protože kdybych si dal do kalkulačky, tak vlastně, kdybych tradoval třeba s $90, jo, tak bych úplně nemohl moc riskovat dobře na ten trade, nebo bych se napozicovat do toho obchodu, i kdybych šel za nejmenší kontrakt. A tímhletím vlastně jsem z 277 násobil ten můj vstupní kapitál, což je crazy. Docela hezký číslo. A poslal mi takovýhle krásný certifikát, jako to jsem normálně od té firmy, normálně tady s podpisem, ne, tady není podpis, to je možná až na payoutu, až mi pošlou peníze, tak tam bude podpis, ale tady je normálně od nich certifikát real. December 20. prostě, jo. Nějaký CEO tady, jo, prostě super a tady je vidět 25k Rhythmic account, že jsem teda dostal od nich, což je super a tohle byl samozřejmě i můj cíl na rok 2025 se sem dostat a jsem rád, že jsem to takhle jako splnil a cíl na rok 2026 je z toho vybrat peníze. To je úplně easy. To je úplně jednoduchý a nevím, co tady ještě máme. Kapitálový zhodnocení jsem zrek, certifikát jsem ukázal, obchody jsem ukázal, risk management jsem ukázal. Snad to bylo jako třeba nejlehčí tohleto. Nevím, jak jsem tady vysvětlil tohle, jo, ten Apex, jak to reálně funguje, ale snad se to z toho videa nějak dá pochopit. Určitě jo. Takže to je takový videjko na zakončení roku. Všem přeju krásný Vánoce. Už teďka rozhodně nebudu nic tradovat nebo tak, protože si to nenechám přes Vánoce nějak jako tím. Nechci se tím rozhodit zbytečně. Nevím, co bych tady ještě... jo, tady je ten certifikát. Nevím, jestli tady jde ještě něco ukázat, protože už to tady ani nemám. Evil Charts. Možná tady... Ne, tady už taky nemám. No, už mi to přehodili prostě na ten real účet. Takže tak. To je docela hezký číslo. A jako teďka z 519 000 můžu riskovat daleko víc a vydělat tím pádem daleko víc peněz, než bych třeba mohl s $90, což jsou třeba 1800, 1900 něco. Kolik je $90? Jo. 1870. Tak co bych tady s tím mohl jako reálně vydělat? A mít ještě nějaký jako normální risk k tomu, jako kdybych nechtěl riskovat všechno, musel bych riskovat třeba 10% z toho. I to by bylo hodně, třeba 3% z toho, takže to by bylo jako strašně málo, že jo. A nic by jsem tím reálně neviděl a já jsem takhle vlastně si ten kapitál zhodnotil a vlastně tím, že jsem prošel tady tu challenge a příští rok se uvidí, jak se mi bude dařit na tom. Jsem strašně na to nadšenej, strašně se na to těším a snad to bude super a to je asi všechno pro dnešní video.